Také už vás nebaví se v Praze starat o auto. Platit benzín, opravy, přezutí, všechna pojištění, STK a parkování. 95% času auta parkují a nejezdí. Stojí vás peníze a zabírají místo. Teď to všechno mění pražský car sharing, neboli sdílení aut. Auto bude zase sloužit vám, ne vy jemu. Zaregistrujte se přes web či aplikaci. Najděte volné auto, jeďte na nákup, odvezte babičku, vyražte na výlet. A zaparkovat ho pak můžete skoro kdekoliv. Plaťte jen za dobu, kdy auto skutečně potřebujete. Car sharing v Praze funguje. Zkuste ho i vy.